Zdravím opět u Farmingu. Už jsem na ten dotaz jednou v nějakým videu reagoval, ale zřejmě ten človíček, který to chtěl, tak asi kouká na videa. Dokonce, když jsem mu psal, že to má vysvětlený na konci videa. Tak ještě jednou ukázat, jak si upravit servis, aby i lakoval. Tady jsem teďka stáhnul rampu od od Hektora. Já jsem si teď nemohl vzpomenout. Rampu od Hektora. No, tak jak se to udělá u té rampy, tak se to dá udělat úplně na všech rampách nebo na všech servisech, který to lakování nepodporujou. Prostě se tam přepíše nebo se z povoleného zakáže. Tak, aby nemusel daleko jezdit. To se bude v nástrojích, že jo, ta rampa, jo. Tady tak zapadnu. No, teďka je to úplně jedno, kde to mám, protože to mám stejně vyzálohovaný, ten farming celý. Jo, teďka tady můžu pouze opravit. To udělat konfiguraci a opravit. Nemůžu ho přelakovat. To ani jedno, ani druhý. Běž pryč. No, rozbalovat to nemusím. Kde ty seš tady? No, rozkliknu si tu rampu, otevřu si XML-ko té rampy, tady si najedu dolů a tady, jak je ten oven workshop true, tak tohle přepíšu na falze, zakážu to. Ne, falza, to není alza, vole, falze. Tak. Uložím, zavřu, spustím. A hy, Karle. Hy? Baj. No. Nástroje, ty nádobo.
No a už ho můžu přelakovat. Můžu ho opravit. No a to samý i u cisterny. Jo, přelakovat a opravit, ještě se nepoškodil. Jo. Dej mi na to něco, no, vidíš to. Ještě jsem za to dostal nějaký nesmyslnec, no. No a trigger je pěkně přes celou rampu, takže tady to má dobře udělaný. Nemusí se rozšiřovat. A já bych chtěl odejít. Děkuju. No a to je všechno, takže čus bus autobus.